mají vysílačky? Nevím. Dýchaj. To je zase Delimařová. Okay.
Ty pičo. Jde na polové straně židle a budem po pravé. Ne, ty si to zavřeli. Ty čo, právě jsem rozuměl, proveďte evakuaci. Pokud je živá, jako je, jak se na něho dostat. Ale, tak já to jenom posunu. Oni tě tak vytáhne. Je tamhle? Dobrý. Nevím, že nevím, že se bez věnů to toho nejmenší. No, přehoďte, ne? Přes to zapravdu. Ano, ano, se dělá hned. Chcete dokončit tu akci? Tak si ho páně, já tě mu zabil do hoda do předu, aby stál. Jo. Jdu za sebou, čo? Už mám okolo prdě. Já si prdel ty gumy. Karel má jenom ty páťáky. Ano, já jsem na díry, na prohledu ven. A ty jsi ho za sebou, no? Ty tě za sebou, jo? Chlehe, za sebou. Na to prostě vydrží. A ty cháčák ho vlastně. Za kupu, bo ty pičo, já to nemám, vole. Sorry, to mě učí, vole. Ty cháčák. No. Máme? Ale ty si ohní hlavu. Ty vole. Já jsem venku? No, já jsem ještě zde výkosti. Co chceš posunout? Tady. No, tohle, hoď. Tady, Karl.